Děkujeme pěkně. A tady nám to z kyblíku skočej. Jde s námi z času do času, s tím už se mi tak mluví. Hlubáku najdu tě, tvá, když se mi teď. Nechci je někdo zmát. Černou vyrobenou, tam poprosím, statíky, pojď k nám nahoru, chlapečku, velký poklad.
skutečně zkušte. Oba dva, tak jste moc šikovní, teda tak velký potles. A teď, tanečník, tanečnice. Co jsme tak pozorovali, tak všichni tady tancovali. Všichni. A začneme tady tanečnicí. Co se teda taky mě líbilo, tak tady tancovala moc hezky. A poprosím dáhle bodnici s tím červeným konoučkem, pojď krát. Prosím, řekneš nám, jak se jmenuješ? Pája. A odkud jsi? Z Kosový hory. Tak ještě jednou potles, gratulujeme! Tak a pokračujeme tanečníkem. Všichni jste byli šikovní, všichni jste tancovali. Nebuďte, že tady máme pár plišáčků, tak to tady pak rozházíme, až mi něco rozdá. Tak nebuďte smutní, když fakt celý nikdo nevyhraje. Já myslím, že jste všichni byli obdaroči, všichni jste dostali. Doufám, že jste se bavili. A teď poprosíme toho tanečníka. Kdo se tady líbil, i teda tanečníkým mým pomocnicím, protože tady sedí docela blízko, tak koukaj. A kým se tady líbil, tamhle poprosíme, pojď k nám, pojď k nám. Pojď nám říct. Pojď tam dole, mě tady natáčím. Pojď nám říct, jak se jmenuješ. A za co to jdeš? To je nějaký superhrdina? Výborně, tak velký potles! Neutež nám, budeme se fotit, jo? A podívej se na nás. A teď ty! První, druhý, třetí. Ještě dostane tady od nás dáreče. Tak děkuji, velký potles, ještě jednou. Takže velký potles, první místo, masky, lištičky. Tady přidáme medaily. Tady balíček. A tady ještě taky. A my moc krát děkujeme, jste úžasný. Dobrý odpoledne, děti moje. Kašpárek vám znaje zavítal z dalekých pohádkových krajů a přivedl jsem si sebou vodníka Sněhurku velikánskou. Na to, když jsou trpaslíci, musí si stoupit dva za záda, jinak ani nežádnou. Tak si s váma zatancujem a hezky tu s váma pobudem. Podívej se na Sněžínka, jaký z hlavy klacky koukaj. To byla v lese Dešně a v lese Žáhonci sbírat chlestí, takhle se jí to do té hlavy namotalo. Tak a milá diskotéko, teď nám to puste, my jdeme z dětma přepřit. Děkuju vám.